Pane Mrázku, 10 minut zhruba před koncem, možná v 11, jste vedli o dvě branky, 4-2, nakonec jste prohráli 7-4. Jaké bude to vaše hodnocení toho zápasu? No, tak ten zápas se hodnotí hodně těžce. My jsme přijeli na zápas, šli jsme rovnou z autobusu. Soupeři musím poděkovat, že nám dal pár minut na rozmyšlení, což nemusel, ale dal. Přesto jsme si myslím, že začátku byli hodně vyrovnaným soupeřem. Po druhé třetině, kdyby jsme vedli 4-1, tak asi nikdo nic nemohl říct. Tam jsme měli tutové šance, které prostě musí končit gólem. Ten zápas by se hned vyvíjel trošku jinak. Dostaneme na 2-2, jdeme do poslední třetiny, něco si řekneme, hráči to 10 minut plní, vedeme 4-2. Hned z protiútoku zase lajdáctví, nepokrytí hráče, no a pak předvedem totální kolaps a to už jsme rozlítaný. Mrzí mě, že se to stává i zkušeným hráčům nebo hráčům, kteří si myslíme, že by mohli hrát extraligu a měli by bojovat o extraligový dres, ale jak je vidět, tak ještě asi na to nedozráli. Ono to není tak dávno, co jste zmiňovalo, že váš manšaft je na tom fyzicky hůř, než byste očekával, když to řeknu takhle. Dojel dneska moc Havířevi na fyzičku nebo vůbec ne? Ne. Já si myslím, že my jsme předvedli těch posledních 10 minut něco podobného, co doma s Benátkama. To je prostě porušování všech hokejových pravidel. Tam není žádná taktická vyzrálost, tam není dodržování toho, co si řekneme. My se každý den k tomu vracíme. Na tréninkách to děláme, ty hráči ví, co udělají špatně, sami o tom mluví, pak vleze na léta a stejně to udělá znovu. Takže nevím, jak co víc bych tomu řekl. Prostě totální kolaps a já soupeři gratuluji vítězství. Pojďme se zastavit ještě u jednoho momentu. Vy jste to sám naznačil a zmínil, že jste vyšli v podstatě z autobusu na led. Ono je to takové kliše, zvlášť u těch celků, co mají před sebou strašně dlouhou štreku, že první třetinu... Já jsem radši, když se přijede rovnou na zápas. Ono tohle je kolikrát lepší, než tady 2 hodiny sedět, zevlovat a koukat, sedět v kabině. Tady ten hráč ví, že je si vědomý toho, že přijel pozdě, je si vědomý toho, že se musí pořádně během chvíle rozcvičit, je si vědomý toho, že jinak hrozí zranění a k tomu zápasu jinak přistupuje. Na tohle se nebudem vymlouvat. Takže byla to v konečném důsledku vaše výhoda, protože právě ono obecně, když... Víte, ono ze začátku tak vypadalo, já nevím, jestli nás soupeř podcenil, ale ze začátku, říkám, jsme byli vyrovnaným a v některých fázích dokonce lepším mužstvem. Domácí jsme přehrávali jenom díky tomu, že jsme hráli to, co jsme chtěli, to, co jsme si řekli. A z toho vyplynuly tutové šance, které jsme nepronili. Říkám, po druhé třetině jsme měli vést 4-1 a zápas se vyvíjel. Takže je to klišé, řekněme, když spousta trenérů, třeba kteří míří tady z Čech, přijedou ať už na sever Moravy nebo do Slezska, tak říkají, ta cesta byla dlouhá. To samé samozřejmě funguje i naopak. To je OK, to je pro všechny stejný tohle. Já jsem třeba ještě jako hráč, prostě jet o den dřív někam, jo, někdy to pomůže, ale že by to bylo jenom díky tomu, že vyjedete o den dřív, o tom nejsem přesvědčen. Ta vaše situace v tabulce není vůbec růžová. Vy jste měli 13 bodů ztrátu na Kadaň před tady tímhle zápasem. Teď možná, neznám aktuální výsledky, to bude víc. Jaká je podle vás šance, že jste se schopni vyhnout baráži? Já jsem tohle dělal u juniorů a dělám to i tady. Já tu tabulku absolutně nesleduju. Já chci jít zápas od zápasu, já ty kluky jsem s nima měsíc. Prostě zaměřujeme se na nějaké věci zatím, absolutně teda je to k ničemu. Ale jdeme zápas od zápasu, my před sebou máme ještě dlouhou soutěž a jestli to bude playout, jestli to bude baráž, to neřeším. Já chci každý zápas vyhrát a urvat co nejvíc bodů. A jestli jich urvem dost na to, aby jsme se té baráži vyhli, tak jenom dobře. Jak je těžké skloubit být trenérem juniorky Litvínova a právě Mostu ještě první vize? Tak já už jsem to říkal, junioři trénují odpoledne a Most trénuje dopoledne. Já se snažím být na všech tréninkách, pokud mi to čas dovolí. A pokud ne, tak tam mám skvělý kolegy, který mě zastaví. Tak ať to vyjde a ať se daří. Díky.